Ahoj, jmenuji se Emilie Jurášová a tohle je moje první video. A v těchto videích budu natáčet o vaření, o pečení a o vyrábění. A dneska si upečeme skotské máslové sušenky, takzvaně shortbread. Na skotské máslové sušenky shortbread budeme potřebovat. Aby to bylo zdravější, tak místo 200 g hladké mouky, tak rozdělíme si to a budeme mít 100 g hladké mouky a 100 g kamutu. 60 g moučkového cukru, když nemáte moučkový, můžete mít třtinový, ale rozmixovat. Máslo 150 g. Dále budeme potřebovat velkou mísu, vykrajovátko podle libosti, lžíci, stěrku a nůž. Tak, připravíme si mísu, cukr a máslo. Cukr s máslem pořádně utřete. Vezmeme stěrku a začneme ten cukr vměstnávat do másla. Tak, když už to máme utřené správně a nemáme vůbec nikde cukr, přidáme mouku. Když to chceme mít zdravější, přidáme tam kamut. Když vám vznikne takováhle suchá hmota, tak tam můžete dát ruce do toho těsta. Tak, když už máte takovéhle těsto a když se vám nelepí na ruce ani na míse, tak si ho teďka dáme bokem a uklidíme si nádobí. Teďka vykrájíme. Když už máme vykrojené ty sušenky, tak je ještě obalíme v cukru, aby nelepily. A pak je dáme na půl hodiny odležet v lednici. Tak, když je už máme obalené, tak je odneseme do lednice na půl hodiny. Po půl hodině v lednici to dáme na plech a půl hodiny to necháme v troubě. Doufám, že se tyhle sušenky vám budou líbit a jich chutnat.